Dobrý den, jmenuji se Tomáš Suchánek a dneska mám pro vás parádní nabídku rodinného domu v obci Postřižín, který je na prodej. Počkat, to není ono. Jedná se o dům s dispozicí 5+KK a velikosti 158 metrů čtverečních s dvěma koupelnami, jedna je s vanou a druhá se sprchovým koutem, takže si můžete vybírat, kdy se naložíte nebo kdy postojíte, třema komorami, které můžete využít jako spíš nebo jako šatnu, to je na vás, terasou, zahradou, která je velká 295 metrů čtverečních a parkovacím stáním pro dvě auta. Pojďme se na to podívat. Nový majitel se může pyšnit prostorným obývacím pokojem o velikosti 36 metrů čtverečních. Zkrátka, je tady dost místa pro další sedačku nebo křesla, aby se zde vešlo pohodlně více lidí. Třeba když k vám na návštěvu přijdou přátelé. V úvodním prostoru máte další místnost, kterou můžete využít jako pokoj, anebo tak jako úplně něco jiného. Třeba jako fitko. Pokud se vám dům líbí, budu se těšit na osobní setkání s vámi tady v Postřižíně.